Torčus Bando, vítám vás u novinkového mixu. Pokud se nepletu a umím dobře počítat, tak máme už 80. díl tohoto zpravodajství, což je... Fuha, no prostě nečekaný. Fakt jsem nevěřil tomu, že to udržíme takhle dlouho. Každopádně vás to baví, mě to baví a tím pádem nevidím důvod, proč bychom v tom neměli i nadále pokračovat. Dole v popisku máte všechny jednotlivé témata, časomíru, můžete si to rozklikat. Stejně tak, pokud tady náhodou probírám nějaký trailer či cokoliv, tak dole najdete odkaz. No nebudu to zdržovat, vlítnem na to, opět tu máme kotel zajímavých zpráv. Tak, let's go. První zprávička se týká Marvelu, po další době tu máme nějaký zprávy ohledně připravovaného filmu, MCU filmu, čtvrté fáze filmu a samozřejmě jde o solovku Black Widow, která je lehkým prequelem k tomu, co jsme viděli v Infinity War a Endgame, kde samozřejmě znovu máme Natashu, kde vidíme jakousi mini epizodu, která se odehrávala dřív. A i když to nemáme úplně třeskutě zajímavou zprávu ve stylu kdo se skrývá pod maskou Taskmastera, tak přesto jde o velice zajímavou informaci, protože se tím potvrzuje něco, o čem fanoušci spekulují, řekl bych takřka od oznámení Black Widow solovky. S informací přišla přímo režisérka tohoto snímku Kate Shortland, která potvrdila, že Florence Pugh, tedy herečka, která si má v Black Widow v tomhle filmu střihnout Jelenu, jakousi druhou Black Widow, jakousi druhou černou vdovu, která byla v tom stejném programu, stejně jako Natasha, tak Jelena skutečně má v budoucnosti přebrat Natashinu roli. Já vím, není to možná pro někoho jako šokující informace, není to pro někoho jako něco úplně wow. Každopádně je důležité to slyšet přímo ofiko, přímo od úst autora, přímo od úst právě režisérky a tím pádem teda konečně můžeme dát stranou všechny spekulace, všechny rumory, protože nyní to máme černé na bílém. Natasha, pochopitelně po událostech Endgame, skončila v Marvel světě jako Black Widow, ale Jelena by měla právě prostřednictvím tohoto filmu být představena, právě prostřednictvím tohoto filmu bychom si my diváci k ní měli udělat nějaký vztah a v následujících filmech s ní Marvel bude počítat s Florence Pugh, s touhle herečkou, jako budoucí Black Widow. Znovu podotýkám, tak nějak jsme všichni na internetu, fanoušci a tak dále, kdo aspoň trošku jako si dá jedna dohromady, tak počítali jsme s tím, ale teď už to teda máme opravdu 100% potvrzeno. Tím pádem ta pozornost na Jelenu, na Florence bude o to větší, tím pádem skutečně se spousta fanoušků zaměří na to, jak se s touhle roli vlastně popasuje, jak si s ní poradí, protože musí nás zaujmout k tomu, aby potom v těch následujících filmech byla pro nás nějakým způsobem atraktivní. Tak budu držet téhle herečce a celkově téhle postavě palce a celkově vlastně doufám, že ta rozlučka bude moc příjemná, stejně tak jako další herci, kteří tam mají být. Spolu s tím jsme se taky dozvěděli, že Marvel chystá a oratingoval vlastně nový trailer. Dává to docela smysl, protože skutečně už se blíží premiéra, pokud nám to korona zase neposune někam do dály, někam do příštího roku, tak bychom se měli dočkat 5. listopadu, 5. novembra, s tím, že teda fakt jako držme si palce a to tak bude, protože ta současná situace může ze dne na den tu situaci změnit, tak doufejme, že to tak nebude. No a ten nový trailer teda bohužel by neměl ukázat spoustu nějakých nových záběrů, ale spíš jako rozšiřovat už již známé a odhalené záběry. Potvrzuje to hned několik líků, kteří už měli možnost ten trailer vidět a skutečně není tam třeskutě nová porce záběru nějakého materiálu, ale skutečně spíš jako rozšíření toho, co jsme viděli. Což jako dává smysl, už jako nebudou chtít vytahovat nějaký nový jako karty a esa z rukávu, protože skutečně ta bublina kolem Black Widow už je dostatečně veliká a není potřeba to ještě dál popichovat. Maximálně prostě by si potom mohli uškodit tím, že by prozradili něco, co třeba by bylo fajn zjistit až přímo v tom kině. Takže držme si palce, ať i nový trailer uvidíme v brzké době. Těžko říct, kdy to bude. Spekuluje se, že jako už v srpnu by to mělo být, už v augustu. Dost možná to bude už tenhle měsíc, dost možná taky později. Bohužel žádné informace k tomuhle nemáme. Nicméně nový trailer už je schválen a teď už je otázkou, k čemu to přilepí, jestli to bude nějaká akce, jestli to bude nějaký jiný film, ke kterému to vlastně dá. Uvidíme, nejme se překvapit. Každopádně letos bychom se přeci jen měli dočkat vlastně prvního filmu z fáze 4 společně s nějakým tím prvním seriálem, tak doufejme, že Marveloští fanoušci budou mít letos přeci jen nějaký přídavek, něco, po čem vlastně ta jejich chuť po Marvel Cinematic Universe bude alespoň trošičku utišena. Druhá zpráva se netýká vyloženě MCU, ale spíš jakési alternativní možné a dost přestřelené budoucnosti, protože Marvel neznamená pouze filmy, neznamená pouze seriály, popřípadě
hry, ale samozřejmě i komiksy. Z komiksů vychází základ, komiksy jsou to gro celého Marvelu a i když jsou teď filmy vlastně jako to nejpopulárnější médium, tak opravdu na komiksech to vždycky stálo a vždycky to padalo. To jsou ty základní stavební kameny, takže by se na ně nemělo zapomínat. Mluvím o tom z toho důvodu, že já tady běžně o komiksech jako nehovořím, protože skoro každý půl rok se mění scenáristi, každý půl rok se s těma postavama dějou nějaký veletoče, vždycky někdo umře, pak zastoupí roli někdo jiný a tak dále a tak dále. Nicméně tentokrát si myslím, že to docela zajímavý z toho důvodu, že se nám do Marvel komiksů připletly dvě docela zajímavé a ikonické postavy. A nemluvím tady o někom menším než o dvou mimozemských entitách, Vetřelcovi a Predátorovi. Tyhle dvě monstra vlastně už rok a půl, možná už déle, patří právě pod Disneyho, patří právě pod Marvelem, můžou si s tím dělat, co chtějí, protože po odkoupení značky Fox samozřejmě přebrali spoustu různých franchise, sérií a spoustu různých světů. No a Vetřelec s Predátorem jsou jedni z nich, s tím, že teda jako nový filmy se zatím nechystají, ale zkouší teď půdu právě v komiksech. My vidíme přímo už na příští rok nějaký první covery, vidíme první dvě obálky, které budou mapovat ty nové série, dostane ji jak Vetřelec, tak právě Predátor. S tím, že ale tuhle novinku bych tady k tomu marvelovským segmentu neříkal jen tak, nicméně, když se zaměříte přímo na toho Predátora, tak vidíte, že má v rukou Ironmanovu zbroj, teda spíš tu helmu. No a pochopitelně se teď vyrojila jako kupa nějakých jako spekulací, rumorů, teorií a kdo ví čeho, kdy skutečně fanoušci jsou úplně nažavení a začínají spojovat si všechno dohromady, kdy teda v komiksech, minimálně v komiksech to zatím vypadá, že Marvel si bude chtít otestovat tyhle dvě monstra, bude chtít nějakým alternativním příběhu, hádám, zakomponovat k marvelovským postavám a kruci, i když to na první pohled možná nejde úplně k sobě, tak mně přijde minimálně ten nápad a ten potenciál toho docela zajímavý. Na druhou stranu rozhodně nepočítejte s tím, že se v brzké době dočkáme nějakého jako filmového crossoveru, že se dočkáme nějakých jako seriálů a tak dále. Skutečně si podle mě tady jako testují půdu, dělají fanouškům trošku radost, i když těžko říct, jestli fanoušci Vetřelce a Predátora, kteří teda nutně nemusí být zároveň fanoušky Marvelu, jestli jim tohle udělá radost, spíš naopak, protože hádám, že ti fanoušci budou trošku starší. A naopak Marvel jim úplně tolik neříká. Každopádně jo, zajímavá kombinace, uvidíme, jestli se to později přitaví k něčemu jinému, ale vidět třeba jako souboj Hulka proti Vetřelcovi a tak dále, fuha, to by mohlo být docela interesantní. Tak se nechme překvapit, co z toho vyleze, rok 2021 ukáže první čísla téhle komiksových řad a kdo ví, třeba se tu potom v následujících letech budeme bavit dokonce i o něčem víc. Přeskočíme do DCčka, protože tam se to děje v poslední době přeci jen trošku víc, budeme teda tentokrát ignorovat nějaký drobečky, co se týče Snyder Cutu, po případě Air Cutu, protože se nic moc zajímavého jako kolem toho zatím neděje, to podstatně už jsme dali v minulých mixech, nicméně tu máme docela takovou bombičku, bych řekl, možná jako pro někoho až jako explozivní bombičku, jelikož se teďkom za poslední 3 dny objevila zpráva, která nutně nemusí být spekulací, ale opravdu může jít o něco, co se třeba už teď v srpnu na akci DC Fandom, což má být akce, která bude zaměřená na DC svět a DC zprávy, tak možná tam se to odhalí na 100% ofiko a bude to teda potvrzeno. Nicméně, o co jde? Jde o to, že Warner údajně velmi usiluje o to, aby ten jejich připravovaný projekt Justice League Dark, což je ta temnější vize, jak už název napovídá, Justice League, Ligy spravedlnosti, tak mimo to, že chystají společně s Abramsem, s tvůrcem, že jo, který je ikonicky spjat se svou firmou Bad Robots a který dělá třeba i na filmech, jako je nový Star Trek, nový Star Wars, dělá třeba Mission Impossible 3, seriál Lost, Alias a tak dále, tak tenhle člověk teďkom se vlastně chopí toho seriálu Justice League Dark. Ale kromě toho Warner vyjednává přímo s Abramsem i samostatné solové filmy s postavama, které jsou právě v téhle týmovce. A co je teda jako trošku bizárek a co začíná být trošku protichudný s těmi informacemi, je skutečnost, že by nemělo jít o úplně stejné postavy. Abych to nějak jako hodil do kontextu. Dejme tomu, že v Justice League Dark by měl být v tom týmu, já nevím, třeba John Constantine, Bažináč, možná třeba by tam mohli hodit tu Zatanu a další postavy. No, ale Warner vyjednává s Abramsem, aby jako nadhodil nápad na samostatný celovečerní film, kde bude teda John Constantine. A stejně tak Zatanna. S tou Zatannou Abrams není úplně spojený, každopádně tyhle dvě postavy se teď jako řídí kupředu a mimo seriál, kde mají být, a to už je potvrzeno, tak se má ukázat právě i nějaká jejich celovečerní solová štace.
A říká se, že by nemělo jít o úplně tu stejnou postavu. Teď jako myslím, postava stejná, ale nemá vycházet z toho seriálu, takže tu budou zase asi nějaký dvě verze. I když tohle všechno může být spláchnuto do záchodu a věřím tomu, že třeba jde jenom o nějakou dezinformaci, že jde jenom o něco, co si jako nějaký novinář přebral, nějaký insider a vlastně ani úplně netuší, jak to úplně má být. Dost možná půjde právě o ty seriálové postavy, které dostanou svůj vlastní film. Na tohle si budeme muset ještě počkat, jestli teda se to potvrdí, jestli nejde jenom nějakou kachnu. Každopádně pro jistotu tady chci zmínit. Nicméně John Constantine je věc, o které se spekuluje už delší dobu. Spousta lidí by si hrozně moc přála, aby se znovu vrátil do téhle role Keanu Reeves. Teď by to dávalo smysl, protože je trošku větší hvězdou než tehdy. Zároveň je to už jako film, který si získal jakýsi status kultu a já opravdu ho řadím mezi ty nejlepší komiksárny vůbec, co jsme kdy viděli, toho Constantina. Je tu zase samozřejmě ta druhá jako štace fanoušku, která spíš fandí tomu seriálovému Constantinovi, který teď je v legendách zítřka, který měl i svůj vlastní seriál v minulosti. Kdybych si já měl typnout, tak půjde úplně o novou postavu, novýho herce a nové zosobnění. Ale samozřejmě můžu se plést. Podstatný je to, že se skutečně něco s Constantinem děje, skutečně Warner chce, aby měla tahle postava nějaký nový film, nějaký svůj vlastní prostor a zní to extrémně zajímavě. Nic víc, kromě toho, že u toho má být teda zakomponován Abrams, nevíme, ale doufejme, že už v tom srpnu 22. v tom augustu na té akci DC Fandom, takže se tam něco dozvíme o Fico, bylo by to fakt super. A dost možná je to právě jeden z těch zmíněných tajných filmů nebo tajných projektů, který teda DCčko má odhalit v tom srpnu. A dost možná ten druhý projekt tajný je právě Zatanna, která taky má být v tom seriálu od HBO Max a zase mají to nějaký soulový příběh. Začíná to vypadat, že skutečně chtějí z Justice League Dark udělat jakousi novou týmovku, ze které potom budou čerpat další a další příběhy. Každá z těch postav dostane svůj vlastní film a budou to takhle chtít rozvětvovat. Jestli je to dobrý nápad, jestli ne, to už nechám čistě na vás, ale kolem Zatanny se už delší dobu točí spousta představitelek. V minulosti si Zatanu chtěla zahrát už třeba Alexandra Daddario, po případě Ana de Armas, která alespoň tak jako v moderní současné době má podle mě trošku větší šance to získat. Ale nechme se překvapit, tohle všechno zatím jsou nějaký rumory a uvidíme, jestli v tom srpnu se teda něco z tohohle potvrdí. Pokud ano, bylo by to cool, ale ještě se úplně extrémně netěšme, protože říkám, je to zatím pouze spekulace. Co není spekulace, pro někoho bohužel, pro někoho asi bohu dík. Každopádně dočkáme se druhé série Stargirl, té nové teen postavy superhrdinky, která si odbyla svou premiéru na streamovací stanici DC Universe, ale druhá série teda udělala trošku změny, podobně jako třeba s Bažináčem, který teďko má reprízu. A ano, asi už vidíte, kam tím mířím, každopádně tenhle seriál, podobně jako jiné seriály od DC světa, přebrala stanice CW. No, vy všichni asi tušíte, po případě už rovnou víte, jaký mám názor na tuhle stanici, které ze strany říkám CVčko, protože i když vím, že se to takhle nevyslovuje, tak pro mě to prostě CVčko vždycky. CVčko má na kontě pochopitelně celý ten Arrowverse, dělá samozřejmě nějaký bokový další seriály a teďkom se teda chopí té Stargirl, která ale už od prva počátku podle mě jako velmi připomíná právě jejich produkci, takže je to spíš jenom takový jako taká banalitka. Myslím si, že tady nedojde k žádným změnám, akorát to budou moc třeba propojovat s tím Arrowverse a tak dále a tak dále. Každopádně já sám jsem Stargirl ani nezačal sledovat, pro mě už od traileru je to prostě přesně to, co jako na Arrowverse nesnáším, takže tím pádem jako pro mě je to jako relativní ztráta času. Nikomu neberu, že se mu to líbí, samozřejmě pokud ano, napište, proč se vám to líbí, třeba temu časem dám šanci, ale říkám, cítím, že to není úplně pro mě. Každopádně druhá série bude, on to není úplně drahý projekt, takže jako je to levnota, takže tam asi ty produkční náklady nejsou tak vysoký, čili tam si myslím, že ten seriál má klidně jako možnost se dočkat třeba 5-6 sérií, stejně jako ostatní seriály tady z tohoto světa. Každopádně pro někoho pozitivní, pro někoho ne, ale muselo to tady určitě padnout. Tak a teď je čas jít trošku do jako akčnější polohy, protože tu máme několik novinek, které se tak jako pěkně sešly v tomhle týdnu a které mě dělají velikánskou radost. Prvně pojďme probrat věc, která se týká Toma Cruise, toho tady jako docela pravidelně řešíme. V poslední době to bylo ku příkladu díky tomu vesmírnému projektu, kde skutečně Tom Cruise chce natočit první film čistě ve vesmíru. Pak jsme teda se bavili s Tomem Cruisem ohledně Netflixu a Red Notice, kde údajně chtějí ho prosadit do nějaké menší roličky, která by potom v dalším dílu byla jako trošku větší a kde by si třeba mohl stříhnout i záporáka. No a teďkom se budeme bavit v návaznosti s režisérem Christopherem McQueerem, který teďkom s Cruisem v poslední době řeší Mission Impossible, protože začal nesplnitelnou misi vlastně točit od 5. dílu, předtím teda se podíleli na nějaké produkci a společně s Tomíkem teďkom dělají i na těch závěrečných dvou dílech. Já teda říkám závěrečných,
závěrečných, ale my pořád nevíme, jestli Mission Impossible 7 a 8 bude skutečně jako uzavření, ale zatím všechny ty indicie k tomu nasvědčují. Tahle novinka se ovšem týká té skutečnosti, že Christopher McQuarrie už v minulosti před nesplnitelnou misí pracoval s Tomem Cruisem na sérii jménem Jack Reacher. Dvojku už netočil, Cruise se tam tehdy vrátil, nicméně dvojka už tolik nezabodovala a teďkom se chystá vlastně seriálový restart. S tím, že teda tehdy už fanoušci bojkotovali Toma Cruise z toho důvodu, že podle knižní série je Jack Reacher obrovský, jako vysoký, zatímco Tom Cruise je docela prcek, zároveň je blondiákem a tak dále, prostě velký změny, Nicméně i tak si myslím, že Jack Reacher, alespoň jednička, je fantastický film, jeden z nejlepších, co Tom Cruise natočil a opravdu, co se týče choreografie, co se týče atmosféry a celkově toho stylu, jak je to natočeno, tak opravdu Jack Reacher je pro mě osobně velká pecka. Pokud jste náhodou Jacka Reachera neviděli, velmi, velmi vřele vám to doporučuji. No, Christopher McQuarrie společně s Tomem Cruisem však museli spoustu materiálu, když točili Jacka Reachera, nechat někde na střižně, někde jako na podlaze, protože oni už tehdy si pohrávali s myšlenkou, že budou chtít udělat Erkovýho hrdinu z toho Jacka Reachera. Že skutečně chtěli v době, kdy můžou filmy jako Deadpool, Logan, popřípadě Joker, tak kdy můžou v téhle době uspět Erkový filmy, Erkový znamená pro dospělé filmy, kde skutečně se nešetří nadávkama, kde máte spoustu krve, brutalitu, násilí, těžký témata, tak právě to chtěli promítnout i do Jacka Reachera, to se samozřejmě tehdy studio nelíbilo, takže to trošku museli osekat. Nicméně, konečně po tak dlouhém balastu se dostávám k závěru téhle novinky, k tomu důležitýmu. Christopher McQuarrie společně s Tomem Cruisem chtějí v budoucnu, až si oba dva najdou čas, vytvořit nějakou nevyloženě nutně novou sérii, ale chtějí vytvořit nového hrdinu, který nebude vycházet z žádné knižní předlohy, nebude vycházet z žádného komiksu a tak dále. A chtějí promítnout všechno to, co nemohli udělat u Jacka Reachera, tak chtějí promítnout do tohoto nového hrdiny, kterého si samozřejmě má stříhnout Tom Cruise. Má jít údajně o něco, co Tom Cruise jako v posledních letech vůbec nehrál, má jít opravdu o drsňáka, tvrdáka, který úplně nebude vtipkovat, který si půjde v hektolitrech krve skutečně za svým cílem a který za sebou bude zanechávat ty mrtvoly a má jít opravdu o něco, co Tom Cruise prostě běžně netočí. Samotná tady ta myšlenka, samotný ten nápad, že Christopher McQuarrie, který ho považuji za opravdu jednoho z výborných režisérů, alespoň co se týče nějaké stylizace a preciznosti, a fakt, že by se zase měl spojit s Tomem Cruisem do filmu, který bude erkovej, drsnej, nekompromisní a nepůjde jako čistě prostě divákovi na ruku, to je něco, co mě jako extrémně láká, co ve mně vyvolává takový příjemný motýlky a opravdu si myslím, že tohoto filmu bychom se měli dočkat. Budu jim držet palce, ať se po vlastně osmičce Mission Impossible nějakým způsobem skontaktují, ať to dají dohromady, protože tohle je něco, co bych opravdu chtěl v budoucnu vidět. Tak tomu držme palce, doufejme, že to klapne a že i v těch 60 letech by Tom Cruise mohl hrát třeba něco trošku jiného, tyjo, ve stylu Gran Torina. Pojď mi. Druhá novinka, která mi dost možná udělala ještě o něco větší radost, protože tam už se jako dostáváme k tomu, že film je v preprodukci a začíná mu za chvilku ta produkce čistá, tak to je skutečnost, že režisér David Leitch, který má na kontě Atomic Blonde, druhýho Deadpoola, dělal ale třeba i na Hobbsovi a Shawovi v poslední době, ale začínal na prvním Johnu Wickovi, tak tenhle podle mě skvělý režisér, fakt jako skvělý režisér, který umí tu akci úplně výborně udělat, tak tenhle rejža spojí síly s Bradem Pittem a natočí spolu snímek Bullet Train. Vy jste možná o tomhle snímku už slyšeli někdy v minulosti, možná jsem to i přímo v novinkovém mixu řešil, nejsem si úplně jist. Každopádně Bullet Train je dost přímočará zápletka, která by se měla točit kolem toho, jak už název napovídá, tak hlavní hrdina v tomhle případě Brad Pitt by se měl ocitnout ve vlaku Shinkansen, i když není úplně potvrzeno, že to je Shinkansen, ale má jít o ten japonský rychlík, který teda bude přejíždět z jedné stanice do druhé a uprostřed toho vlaku se Brad Pitt dostane do potyčky s těma nejlepšíma zabijákama světa. Těžko říct, jako proč tam budou, každý má údajně nějaký jiný kontrakt, strhne se tam nějaká obrovská mela, jelikož to bude jedoucí vlak, velmi rychle jedoucí vlak, tak to nebude čas jako někde vystupovat a tak dále, vyskakovat, čili to bude fakt asi velmi nahuštěná, velmi stylizovaná akční jednohubka, která bude mít ten uzavřený prostor a která mě už jenom samotnou tou zápletkou a skutečností, že tam bude Brad Pitt, který v poslední době si vybírá jeden projekt za druhým, který mě víc a víc láká, tak tohle je fakt něco, co chci vidět, těším se na to. Jediný, co mě mrzí, je skutečnost, že my opravdu nevíme, kdy se filmu dočkáme, dost možná to bude až 2022, až pokud se začne točit někdy ke konci letošního roku, tak to asi nestihnou v příštím roce, nicméně zní to extrémně zajímavě, extrémně nadupaně, pod záštitou skvělého akčního režiséra, který si umí pohlídat
choreografií, s nápadem, který sám o sobě ještě pořád není úplně vykraden, a s Bradem Pittem, který je sám o sobě jako vynikajícím hercem. Navíc po dlouhé době ho uvidíme v něčem akčním, kde bude muset se hýbat a kde bude muset rozdávat rány. Hergot, gimme. Tohle zní úplně fantasticky a v momentě, kdy se dozvíme datum vydání, tak to bude jeden z nejočekávanějších filmů toho daného roku. Alespoň pro mě, protože takhle to zní fantasticky. No a do třetice akčního náhlu, tentokrát trošku jako klasičtějšího rázu, klasičtějšího mustru, protože Gerard Butler se nenechá zastavit a poté, co jsme se tady v minulý mixu bavili o jeho katastrofickém filmu Greenland, se chopí hned dvou dalších projektů. A je vtipný, že to jsou projekty, které se rozvrství do série. Ta jedna teda už série je, dokonce máme trilogii, jedná se o takzvanou Fallen trilogii, tedy Pád Bílého domu, Pád Londýna a Pád Anděla. Já jsem doposavať tu trojku ještě neviděl, takže kdo ví, jakým způsobem to tam nechali otevřený. Nicméně první dva díly jsou docela fajn, lehce nadprůměrná jako jednohubka, která právě využívá toho ratingu R, toho drsného krvavého, a který sází hodně ve velkým právě na tu hlavní postavu toho Butlera. Nicméně, já jsem si myslel, že po třetím díle už bude utrum s touhle sérií, no ale Butler teď právě v rozhovoru řekl, že jakmile odezní všechny ty opatření kolem korony, tak má naplánovaný dva projekty, které se budou točit. První z nich je právě další pokračování tady té série, toho pádu, což zní docela cool, ale říkám, vůbec jsem netušil, že se to má chystat, vůbec jsem nevěděl, jako, že je to v plánu, nicméně jo, furt to vydělává chechtáky, takže vlastně proč ne, dává to smysl. Jen doufejme, že to jako nepřestřelí a že nakonec těch dílů nebude víc, než diváci potřebují. A bohužel, i když neznáme žádné informace, tak si myslím, že v brzké době se to změní. Co mě překvapilo ještě o něco víc, je skutečnost, že se dočkáme i vlastně rozvětvení nebo spíš rozšíření jeho dva roky starého filmu. Dokonalá loupež, Den of Thieves, která jako teďko momentálně i na Netflixu, takže máte možnost si ji pustit. A je to více jak 2 hodiny dlouhý kriminální drama, kde Butler právě hrál, jak to říct, no, on hrál spíš takovýho velitele, takové velice specifické úderné jednotky, která bojovala proti nějakému kartelu a tak dále. No a tenhle film, který jsem si fakt myslel, že bude pouze jako jeden a nebude se dál rozvětvovat, tak Butler teďkom v rozhovoru potvrdil, že už teď jsou přípravy na pokračování, na dvojku, a že teda se z toho taky stává série. Jo, tenhle film je hodně dobrý, pokud máte rádi třeba Sicario či něco podobného, tak určitě doporučuji. V Dokonalé loupeži, v Den of Thieves, je skutečně vynikající akční sekvence, která je kulervoucí, ale kulervoucí jak prase. A pokud máte rádi takový přestřelky ve stylu Wind Riveru nebo Sicaria, kdy opravdu nejde o exploze nebo o nějakou přílišnou brutalitu, ale spíš o tu surovost a tu syrovost, tak vám Den of Thieves, Dokonalou loupež, opravdu doporučuji. Jsem překvapen, že to bude série, ale tady mě to těší možná ještě o trošku víc než právě u toho pádu, protože Butler je v poslední době, pokud nepočítáme Johna Wicka, opravdu jeden z těch posledních akčních hrdinů, a teď já tam fakt nepočítám Rocka, protože Rock je popcornovej herec, popcornovej, který dělá velký blockbustery, ale Butler je pro mě teď v téhle současné době, protože Statham už taky od toho opouští, takovou tou poslední jako bečkovou akční hvězdou, která točí tady ty typické akční výplachy. Takže já mu držím palce, snad v téhle roli ho uvidíme ještě, nebo v podobných rolích ho uvidíme ještě pěknou řádku let. A já si myslím, že on to dokáže utáhnout. Takže držím palce obou dvou sériím a snad to nebude úplná katastrofa. 10. července, což je za 3 dny od teďka, pokud sledujete 7. tenhle mix, tak se dočkáme nového projektu od Hulu, téhle streamovací platformy. U nás to pravděpodobně odkoupí HBO nebo Netflix, uvidíme, nechme se překvapit, tuhle informaci ještě nevíme. Nicméně 10. července, Jula, se má dočkat premiéry nový snímek s Andym Sambergem, kterýho znáte jako frontmana kapely Lonely Island a zároveň třeba jako hlavní hvězdu Brooklyn Nine-Nine a spousty dalších projektů. Spolu s ním tam bude hrát i Christina Milotti, což je matka z Jak jsem poznal vaši matku, a spolu s touhle dvojicí tam potom jsou takový menší role typu J.K. Simons, Tyler Hoechlin a tak dále a tak dále. Podstatný je, že se tu bavíme o filmu Palm Springs, který vypadá ne sice originálně, ale vypadá minimálně šťavnatě. Tenhle film si totiž opět, jako spousta jiných projektů v poslední době, a mám pocit, že se s tím fakt strašně roztrh pytel, bude zaobírat zápletkou, kdy se vracíme v čase, kdy máme nějakou tu smyčku, ze které prostě nelze ven, kdy my v tomhle případě jsme hozeni do příběhu, ve který tady v té smyčce je právě Sandberg, který ale nedopatřením tam přitáhne i tu hlavní ženskou hrdinku. Budou společně prostě řešit, jak se z té smyčky dostat, logicky tam asi vznikne mezi nimi nějaký pouto. A i když ta zápletka, jak už jsem tady naznačil, není nějak originální a s touhle tématikou se prostě jako roztrh pytel, jak už jsem řekl, tak opravdu mě baví to, jak je to svým způsobem odlehčený, jakým způsobem jako je to takový hrozně uvědomělý a dělá si to samo ze sebe relativně srandu. Přímo Sandberg tam jako až trošku jako boří
čtvrtou stěnu v tom traileru, což se mi líbí. Vypadá to zkrátka dobře jako taková feel good oddechovka, kterou si člověk velice rád pustí třeba večer jen tak, aby jako si oddechnul. A musím říct, že i když je to prostě tisíckrát omývaný, tak já se na to určitě podívám a přijde mi to takový docela sympatický. Každopádně dole v popisku máte přímo odkaz na ten trailer, tak na to mrkněte. A kdo ví, třeba zjistíte, že je to něco, co přesně vaše divácké oko, popřípadě vaše divácké srdce potřebuje. Každopádně za mě moc fajn a uvidíme, co z toho vyleze. Předposlední novinka se týká Lucifera. Pokud sledujete vlastně Filmtoro na Instagramu, kde já přispívám ať už storyčkama nebo přímo příspěvkama na té zdi, tak vy už to asi víte teda, pokud tam jste. Nicméně pro ty z vás, kdo ještě neodebíráte Filmtoro Instagram, tak vězte, že se dočkáme u Lucifera v páté sérii, v těch prvních 8 epizodách, takové speciální epizody, která bude noárová. Co to znamená? Znamená to, že se tu dočkáme černobílýho filtru. Noár v překladu znamená něco jako temná kriminálka, která teda ano, jak už jsem řekl, je černobílá, ale spolu s tím tam jsou i promluvy toho hlavního detektiva, bude to takový jako suchý, takový až trošku jako depresivní, ale samozřejmě jde o seriál Lucifer, takže čekám, že si z toho budou trošku utahovat, čekám, že tam svým způsobem bude jakási parafráze spíš na ten noir, ale z první fotek to vypadá velmi dobře, líbí se mi to, je super, že tvůrci takhle jako trošku experimentují, stejně jak třeba v seriálech bývá zvykem, že se dělá muzikálová epizoda, tak i ty noirový jsou docela dost populární. U Lucifera si myslím, že to i do toho stylu seriálu relativně sedí, je to detektivka a vlastně svým způsobem je to i tak jako stylizovaný, takže se na ten výsledek docela těším. Bohužel zatím ještě nevíme přímo, která epizoda to bude, ale měla by to být jedna právě z těch prvních 8, která se začne vysílat na Netflixu od 21. srpna, augusta. No nechme se překvapit, každopádně pro mě osobně je to pozitivní zpráva, jsem rád, že se experimentuje a dost se na to těším. Určitě dejte vědět, co si o tomhle myslíte vy, jestli chcete Lucifera v noáru a celkově, jak se na tohoto ďáblíka těšíte. No a na závěr tu máme zas něco z takového ranku jako smutnějších zpráv, protože velice nedávno poté, co nás opustil Ian Holm, představitel Bilba z Pána prstenů, po případě Eše z Vetřelce, tak nás opustil italský skladatel hudby Ennio Morricone, což byl pochopitelně skladatel, který měl svůj věk, měl 91 let, takže v tomhle případě to byl fakt jako úctihodný, krásný věk, krásné číslo, kterého si myslím, že všichni bychom se minimálně chtěli dožít. Skladatel, který má na konti opravdu spoustu ikonických soundtracků k takovým těm špagety westernům ze 60. 70. let. Namátkou můžu zmínit ku příkladu Tenkrát na západě, Tenkrát v Americe, Neúplatní, Hodný, zlý a ošklivý, Pro hrst dolarů, ale třeba i něco z ranku sci-fi, kdy dělal soundtrack K věci, které je sám o sobě podle mě úplně fenomenální, až jako traumatizující, ale toho Oscara nebo ten vysloužilý respekt získal až díky spolupráci s Tarantinem a westernovce 8 hrozných. V poslední době pochopitelně v tom svém věku už tolik neskládal, spíš jako hodně koncertoval, několikrát se objevil i v Praze, já ho bohužel nezastihnul. Bohužel se přiznám, že i jako vyloženě nemám naposlouchaný jeho soundtracky, nicméně je to rozhodně velká ikona, podobná ikona, jako kdysi jsme tady řešili úmrtí Kirka Douglase a minimálně si myslím, že si Ennio Morricone zaslouží, abyste třeba na jeho památku, na jeho čest pustili nějakou jeho starší vypalovačku. On opravdu dodal těm filmům 60. a 70. let tu nezaměnitelnou atmosféru a i když třeba nemáte rádi starší filmy, tak ta hudba je doteďka naprosto ikonická a to, co složil, je prostě fantastický. Takže klobouček, krásný věk a s touhle zprávou ukončíme tenhle mix. Já doufám, že vás tahle skvadra novinek potěšila, že se vám líbila. Pokud ano, nezapomeňte hodit palec nahoru, budu moc rád, když napíšete, co vás nejvíc zaujalo, co vás naštvalo a tak dále a tak dále. Pište komentáře, diskuzi rozvířte, budu velice rád, když se to tam rozproudí, já si to rád počtu, něco o srdíčku, něco třeba i o komentu, záleží, kolik bude času a kolik toho vy napíšete. Budu moc rád, když mrknete na moje starší videjka, je tu toho opravdu fůra a spousta z vás zapomíná, že tenhle kanál není jenom o těch nových videjkách, ale opravdu v tom všem před tím, co se tady událo. Zároveň budu moc rád, když skočíte na nějaký ty odkazy dole v popisku, ať už je to Twitch, Instagram a tak dále. Všude se sbírají čísla, všude člověk chce nejvíc, takže pokud chcete, tak udělejte mi tu radost a ještě víc mě podpořte. Díky moc mým patronům za to, že mě vlastně dáváte ty odměny. Díky vám můžu točit tyhle super videjka. Tak jo, já vám moc děkuji za vaši pozornost. Díky, že jste to dokoukali až do konce. Teda někteří z vás, vy máte můj největší respekt, vás si vážím zdaleka nejvíc, že nepřeskakujete. No a na závěr už jenom hoďte odběr, ať vám neuteče nic příštího, budoucího a uvidíme se, nebo uslyšíme zase někdy příště.